nástroj královský, protože on má v sobě něco, co ostatní nástroje nemají. Když člověk třeba hraje na housle, musí zase změnit smyk a začít jakoby znovu. Když člověk hraje na klavír, tak ten to chvilku hraje, pak se musí udeřit znovu. Dechové nástroje nám také ukazují tu naši lidskou omezenost. Ale varhany jsou nástroj, který nejvíce nejlépe vyjadřuje Boží všemohoucnost. Když varhaník položí se ruce na klávesi nebo nohy, klávesi to dál, tak dokonce na tento zvuk ukazuje Boží přesažnost, že člověk hraje jakoby v uvozovkách věčně. Na uvahání je zajímavé, známe úplně přesně datum jejich vzniku, protože řecký filozof a váhnář Ktesilios tak postavil jednak první váhany, které se jmenovaly Hydrolos, a je také vynářce pumpičky, což se samozřejmě jak si uvádá, potřebuje právě k tomu, aby vznikl konstantní tlak a který se byl, i když byl velice jaksi líný a nehudebně založený, tak měl svoji šikovnou manželku Thais, která se na tento nově nalezený Hydrolos krásně naučila. Varhany pak prošly velice dlouhým vývojem, a zpočátku to byl ten nástroj klíčí, neušlechtují a byl to nástroj, který vůbec se nehrál zpočátku v nějakých posvátných prostorách. Hrálo se na něj na tržišti, hrálo se na tento nástroj dokonce i v noci strážní, aby tyto neusluhly. Zajímá skladbu Vachet Alf Rutus Vinci, ale tu známou Bachovu, nýbrž tato skladba vznikla jako původně improvizace nedávno zemřelého vynikajícího varhaníka a improvizátora Jaroslava Vodrašky. Thank you.
nyní zazní, je mojí úplně první skladbou, kterou jsem složil v čase svého křtu. Byl jsem pokřtěný ve 27 letech a toto je vlastně důležitá mariánská antifona z Breviáře. Zahrajeme svoji skladbu Posta Marian Barha.